K silné generaci výtvarných umělců se řadí také rodák z Mikulčic, Pavel Vavris. Kompozičně nápadité obrazy jsme mohli zhlédnout při příležitosti slavnostního zahájení výstavy, kterou můžete momentálně navštívit v kulturním domě v Mikulčicích. Obec tuto výstavu připravovala s panem Vavrisem už od loňského roku, protože jsme věděli, že slavil i svoje osobní jubileum a víme o tom, že ve svých obrazech znázorňuje i historii, i současnost. Moc jsme se těšili, že tady tato výstava s tématem z tému výročí ukončení první světové války a 100 let československého státu, že bude teda krásná. Samotnou vernisáž zahájila svým projevem místostarostka obce Marta Otáhlová a pokračoval historik František Trávníček, kterého s autorem pojí přátelství a také záliba v českých dějinách. Výstava představuje díla z obrazového cyklu Česká paměť, na kterém Pavel Vavris pracuje již mnoho let. Je tady asi tak 1/3 toho cyklu. Ten cyklus obsahuje asi něco přes 60 obrazů. A já jsem tady v podstatě donesl to jádro. To jádro toho cyklu se skládá z portrétu těch našich nejvýraznějších osobností mezi z řad legionářů, politiků, kteří se významnou měrou zasloužili o vzniku našeho státu. To jsou tady obrazy, tady za vámi, jsou na takových kulatých terčích. Je to výstava, kterou jsem udělal, aby byla vyvážena od každého něco. Tak. Ale tady ten cyklus je tady, ty portréty jsou, to je jádro té výstavy. Co se týče toho cyklu, to mě napadlo, tak asi před 30 lety, možná i trošičku dřív, já jsem prolézal jako takový zvědavý staré půdy a na jedné půdě jsem našel takový kufr starý plných korespondenčních lístků z první světové války. To jsou takové ty růžové kartičky a nějaké dopisy a takhle fotky a tak jsem si to tak jako tam přečítal, měl jsem takový hloupý pocit, že zasahuji někomu do soukromí, ovšem ten barák byl na zboření, on už v podstatě byl na odepsání a já jsem si pár těch kartiček vzal domů, teď jsem si to přečítal a pak jsem si říkal, proboha, to je zajímavé, já se tam ještě musím vypravit a já ten kufr musím vzít, protože to nikoho není a takhle. No, já jsem tam přišel asi za 14 dnů a dům byl zbořený, pršelo, on byl z Kotovic a ten kufr tam někde a všecka ta paměť toho neznámého vojáka, který psal rodině takové srdcervoucí dopisy, samozřejmě do toho vkládal jakousi naději na návrat živý a zdravý. No to bylo pryč. No a mě to takhle prostě vzalo, že jsem si řekl, no to já si musím něco udělat. Tak jsem to začal malovat a zvolil jsem techniku jako klasicky malovanou na kulatých dřevěných terčích. Jestli o tom víte, v 19. století oni, ti naši ostrostřelci, takové ty kluby měli terče dřevěné, do kterého zájmově prostě stříleli. Tam měli malované takové jako legrační věci a takhle třeba ženská tam byla nahá, teď se dívali, kam všude dostali tu ránu. No a já jsem říkal, to bude právě ono, jenomže ten obsah už byl vážný. Takže proto jsem maluji na ty střelecké terče a ještě tam vrtám. Dřív jsem do toho střílel, ale teďka vrtal jsem tam prostě dírky, aby to jakože prustřeli. No tak už je to přes 30 let. No. Pavla Vavrise fascinují české dějiny, prosté lidské příběhy a jedním z jeho oblíbených témat jsou legionáři. Já mám obrovský úctu a jakousi obdiv před těmi hrdiny. To byli mladí kluci, kteří neváhali prostě obětovat život, šli do toho boje, byli to prostě vlastenci, viděl. To slovo vlastenec, to se dneska jako vytrácí téměř podle mě, když to někdo řeknu, no tak mě mají za nějakého jako prostě staromódního. V podstatě vlastenec, to je vlastenec, to tady schází. Prostě lidé by měli být pyšní na svoji vlast. Pyšní tak, jak jsou ty lidé, jak jsou příslušníci těch velkých národů, jako je Amerika, Rusko a nevím, ty jsou pyšní na svoji vlast, na svoji historii
A já mám dojem, že u nás se to trošičku vytrácí, já přesně vím, od kdy to začalo, samozřejmě od nástupu komunismu, od normalizace, tady se to prostě všechno jaksi nějakým způsobem utlumilo, potlačovalo a toto je důležitá věc, protože jestliže někdy bude Evropa bez hranic, tak hranice tady budou hranice kulturní, národní, hranice jazykové, prostě tradice, zachovávací tradice a všechno, aby jsme si zachovali kulturní povědomí. Vy jste rodák z Mikulčic, ale žijete v Praze, vracíte se sem rád? Ano, no já jsem v Praze bydlím už prostě řadu let, máme tam taky galerii svoji a je fakt, že je to moc a moc pěkné, když se sem vracíte, máte tady ještě příbuzné, už třeba vzdálené, je tady dobré víno a líbí se mi, že lidé tady udržují ty tradice, je tady folklor. Thank you.